Co děláš, kurva? Co se děje? Au! Co mi mlátíš, debile? Na co díváš, fráde, na co díváš? Nech mě bejt, kurva! Ty jen tak sleduješ? Ty debile, a co jako, jsem si přijel, vole, za čerstvý vzduch, ty idiote! Pojď pařit, vole! Ty kreténe, vole! Pojď, kurva, pařit! Nech mě bejt! Okamžitě. Pojď, kurva, kalita pařit, opičí!